Já potřebuji vyčistit to ucho. Ne! Ach jo. Nešikanují. Z druhé strany, hele, tamhle. Ještě z druhé. Potřebuju z druhé strany koně vyčistit. Stajtý. No, vidíš, jak je špinavá tady, tady. Tady. A vidíš, jak mi to jde. A už je vyprat. Kartáče jsou úplně na hovno, když si to vezmeš.